Krásný dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího dílu Mountainecastu a tentokrát jsem si pozval svého kamaráda, řekl bych i dlouholetého, Boba Komína, tady ze Zlína, z běhy Zlín, a tímto bych ho chtěl tady v podcastu přivítat a těším se, co se nového o běhání dozví. Čau, Bobe. Ahoj, ahoj všem. Hned na začátek já bych chtěl tak nějak v krátkosti říct aspoň něco o Bobovi. Ty máš čerstvě teda 48, co jsi prozradil. Říkej mi, že 30. Uchlapuje to v pohodě. Uchlapuje to v pohodě. Já si myslím, že je to o tom, jak se člověk cítí starý. A ty se teda věnuješ spolku Běhy Zlín. Mě by zajímalo to, jak ses k tomu dostal, protože předtím jsi byl v korporátu, byl jsi v marketingu, najednou si ze dne na den udělal zatím tlustou čáru, bych řekl, a začal ses věnovat běhání, pořádání závodů. Ale mimo to i ty sám běháš, máš za sebou řadu závodů a já jsem matně pár dní zpátky přemýšlel nad tím, kde jsme se vlastně setkali, protože ty jsi měl první závod velký maraton v roce 2012 v Drážďanech v Německu. A potom si navštívil různé kouty světa, já to mám tady vypsané, byla to Mallorca, byl to Londýn, bylo to Chicago, byl to New York a různé takové destinace, které úplně pro lidi nejsou běžné, protože standardně lidi běhají tady po České republice, ale už ne tak často vyrážejí za naše hranice, takže si myslím, že to je slušný výčet. Tvůj čas můžeme zmiňovat nejlepší na maratonu. Jo, klidně. 3:21:31. Asi jo, ano. Je to tak. A nemáš to tak, že by ses hnal za nějakýma výkonama? Tak úplně ne, když začneme od toho konce, kde jsi mluvil o těch výkonech. Není to pro mě priorita. Na druhou stranu jeden výkon bych chtěl, protože mám ty maratony opravdu rád. Tak i když v mých letech, možná, že to není tak těžké, ale nevěnuju se výkonnostně vlastně tomu běhání, ale dostat se k maratonu kolem 3 hodin, ideálně pod 3 hodiny, to bych chtěl. To je takový sen mnoha lidí, bych řekl. Je to, ano. Taková meta. Ano, hodně se mluví v atletice o maratonu po 3 hodiny, že už je to vlastně výkon. A dřív se maratony běhaly tak, ne tak jako dnes masově, že je limit u newyorského maratonu 8 hodin, u pražského maratonu 7 hodin, ale dřív, kdo prostě nebyl na 30. kilometru pod 2,5 hodiny, tak vlastně ho sundali z trati a limit byl většinou 3,5, maximálně 4 hodiny se běhaly maratony, takže bylo potřeba hodně dobře na to trénovat. To se podle mě i naštěstí změnilo, protože to přivedlo opravdu obrovské množství lidí na celém světě k aktivnímu pohybu. A když se vrátím úplně na začátek té tvé otázky... To by mě zajímalo, jak se právě z té kanceláře vrhl na tady tuhle dráhu pořádání závodu, protože to není jenom Běhy Zlín, tady to organizování závodů kolem Zlína, ale máš tam Nightrunny, máš tam Valachy Tour, je tam toho opravdu hodně. No, nebyl to takový přerod ze dne na den, že bych se jako rozhodl odejít z firmy velké a začal dělat jenom tohle. Byl to, u mě to je teda postupný proces, možná i proto, že nejsem až tak jako radikální, nebo možná nejsem až takový hrdina. Rebel. Ano, já sám někdy říkám, že jsem tak trošku posera v těchto věcech, ale když jsem vlastně pracoval v Hapetroniku, což je velká, úspěšná zlínská firma, kam jsem se dostal v roce 2002, poté co jsem odešel z Mladé fronty Dnes z pozice novináře, taky z velké firmy a stále úspěšné do dneška, to mám taky radost. My jsme se bavili o tom, že jsi dělal rozhovor s bývalým prezidentem. Jo, to dělal jsem který ti zaklapal mikrofon. Jo, těch příhod z té novinářské branže z těch 90. let. Musíš být hodně odolný. Je hodně a bylo to zajímavá, obrovská zkušenost. Dostal jsem se ke spoustě zajímavým lidem, špičkovým novinářům, kteří jsou špičkoví do dneška. Ale v tom roce 2002 jsem šel do Hapetroniku, což je firma, která obchoduje s elektrozbožím, v dnešní době značka Datart. A tam jsem vlastně vydržel opravdu skoro 20 let, ale postupně jsem v rámci té firmy měnil pozice. Měl jsem na starosti PR a potom celý marketing ve firmě. A vždycky mě bavil sport.
Vždycky, opravdu od mala, od dětství jsem sportoval, jak si je dneška moderní říkat, jako kluci na dědině jsme slezli kdejaký strom, přelezli kdejaký plot, ukradli kdejakou broskev prostě, nebo někde něco takového. Hrál jsem fotbal jako kluk až do dospělosti, pak jsem dokonce byl i dlouho fotbalový rozhodčí. Hrával jsem hokej, chodil jsem s klukama hrávat hobbyligu jako hokejovou. Dělal jsem orienták, chvilku atletiku jako úplné děcko na základní škole. A někdy v roce 2009, 2008, když jsem byl v Hapetroniku, tak vlastně vznikl takový nápad udělat firemní triatlon pro pár lidí ve firmě. Až z toho vznikl Valachymen, což je dneska nejnavštěvovanější triatlon pro veřejnost. Taky jsem tam byl. Taky máš tu zkušenost? Myslím si, že to je ta chvíle, kdy jsme se určitě asi viděli poprvé. Já si myslím, že jo, protože jsem opravdu přemýšlel nad tím, kdy jsme se potkali poprvé. Říkal jsem si, že si projedu naši konverzaci na Messengeru, jestli tam najdu nějakou zmínku, kdy jsme začali spolu nějak poprvé komunikovat, ale myslím si, že to bylo asi díky těm triatlonovým závodům. Určitě, no. Takže já jsem vlastně se k běhání dostal přes triatlony, protože na triatlon musíš trénovat i běhání. A pak můj kamarád, se kterým jsem dělal v Hapetroniku, tak prostě přišel s tím, že bychom si mohli zaběhnout pražský půlmaraton. A tak jsem se na něho přihlásil a neuvěřitelně mě to nadchlo, protože tam tehdy vlastně v roce 2012 nebo 2011, přesně nepamatuju, startovalo 11 000 lidí, kteří chtěli proběhnout se Prahou a ten zážitek byl pro mě fascinující. Takže ještě ten rok běžel jsem ho pod 2 hodiny, pak za 3 měsíce jsem běžel v Olomouci půlmaraton, jeden z nejpěknějších městských půlmaratonů, co znám. A pak na podzim jsme se domluvili a rozhodli se, že se přihlásíme na maraton do Drážďan. A jako úplný začátečník prostě jsem se rozhodl, že ho poběžím v těch botech, ve kterých jsem běžel. Půlmaraton, byly to prostě takové šlupky, vlastně téměř žádná podrážka, takové barfootové tenisky. A ten první maraton jsem uběhl, ale trval mi 4 hodiny 45 minut. Nutno podotknout, že půlmaraton jsem měl za 1:50 hodin. Takže jsem druhou půlku běžel 2krát tak dlouho jako tu první. To skoro šel, ne? Ano, hodně často jsem šel. Vymýšlel jsem nejrůznější způsoby, jak chodit, aby mě to co nejméně bolelo. A když jsem dobíhal do cíle, tak pro mě bylo fascinující, že ten moderátor, který tam byl, tak na mě řval jménem, protože na trati už moc běžců nebylo. A ti mý 2 kamarádi na mě čekali do cíle. tam ještě byli? Jo, hlavně ti mý 2 kamarádi tam běželi, kteří byli už hodinu v cíli, ale trpělivě na mě čekali. Říkali, že měli o mě strach. A musím říct, že taková to opravdu jako těžká zkušenost, brutální. Neuvěřitelně mě bolelo koleno. Udělal jsem si běžecké koleno. Ze špatného prostě stylu, běhu, moc rychlého začátku, fakt opravdu začátečnické chyby. A teď mě to nadchlo a řekl jsem si, že takhle přece nemůžu skončit maraton a musím si ho jako zaběhnout v lepším čase. A začal jsem se o běhání víc zajímat. Dostal jsem se vlastně k běžecké škole a dostal jsem se k Milošovi Škorpilovi. A bych řekl, že Miloš Škorpil je taková v tom českém běhu velká postavička. No, ne nadarmo se mu říká guru takového běhání tady těch amatérů. Myslím si, že teďka dokonce nenatáčí něco i na sociální sítě, nějaké krátké videa s radama, jak běhat. Jo. Musím říct, že jeho styl a jeho způsob a jeho přístup k životu mně osobně je strašně blízký. Jo, hodně lidí ho nemá rádo, nebo hodně lidí má na něho jako jiný názor, ale já jsem se k němu dostal i opravdu hodně blízko a díky němu jsme třeba ve Zlíně v rámci našeho spolku Běhy Zlín založili a máme tu běžeckou školu Běhy Zlín, tak se mi to líbí. A ten jeho přístup je přesně takový, že ten běh a sport má být radost. A proto Běhy Zlín je běhání pro radost. Jo, a ta myšlenka se drží už dlouho, desítky let. Jo. Vlastně Běhy Zlín jako takové už fungují ve Zlíně 40 let. Nebyly to dřív Běhy Zlín. Běhy Zlín to byly od roku 2014, kdy jsme se s Jirkou Prokopem, se říct takovým dojenem běhání na Zlínsku, kdy jsme se ještě s pár kamarádama, s Danem Tkáčem, s Milanem Šubínem, jsme mu začali pomáhat s tou organizací těch závodů a tehdy vznikl i spolek, jako zapsaný spolek Běhy Zlín, jako právnická firma nebo právnická osoba.
a začali jsme ty závody dělat, řekněme, organizovaněji. A jak Jirka s oblibou říká, je strašně nadšený, protože začalo chodit opravdu neuvěřitelné velké množství lidí na ty závody. Dřív chodilo 30, 50, 60 běžců. Já si to pamatuju právě ještě. Že přijde klidně 200. Když jsem já závodil, tak já si myslím, že i ten triatlon a ty běhy byly pořád tady tak v plenkách, že to opravdu dělali nadšenci. A tenkrát, když jsem byl 12 letý, jezdil jsem na kole, tak spoustu lidí má ve zvukaře natáhnout sebe tu šprcku, ten dres cyklistický, tak opravdu jsme jezdili jenom my, co jsme třeba závodili z KCKčka nebo jako z dalších těch klubů, ale tady tohle se strašně posouvá, pro lidi se to stává populárním, lidi to mají rádi, lidi rádi běhají, jezdí na kole, sportují a mám takový pocit, že opravdu za ty roky se to neuvěřitelně posunulo. Konkrétně tady, jako na Zlínsku, když to vezmu. Jo, určitě na Zlínsku, ale je to vidět jakoby celosvětově. To, jak se mluvilo o tom, že běhání je celosvětový boom, tak to tak jednoznačně je. Na začátku nějakého toho milénia letošního, po roce 2000 a podobně, tak rozhodně to běhání je obrovský boom. A za mě, já jsem přesvědčený, že na tom mají velký vliv ty velké městské běhy. Jo, půlmaratony a maratony. Prostě to přivádí k lidí největší počet. Tak tam se setkají podle mě i hvězdy běžecké. Jo. Častokrát. Je to teda bohužel dneska, opravdu dneska, když je 12. února, je to takové smutné, ale bavil jsem se se svojí dcerou, když jsme jeli dneska do Zlína, byl jsem i na plavecký trénink, protože dělá triatlon. Tak běhání je výjimečný sport a tady ty velké městské běhy jsou výjimečné v tom, že se vlastně na startovní čáru, na stejný závod může postavit úplný amatér, jako jsem já a považuji se za amatéra, a ti nejšpičkovější běžci. A měl jsem teda to štěstí, že jsem letos běžel maraton v Londýně, kde se na start postavil ještě tehdy strašně málo známý běžec. Jenom opravdu odborníci na maratonské běhy nebo na vytrvalostní běhání tušili, co v něm je. Kelvin Kiptun. A vlastně byl to jeho první maraton v životě jako závod a zaběhl druhý nejrychlejší maraton v historii. A byl to nejrychlejší debut maratonce. Keňan. Na podzim loni zaběhl v Chicagu vlastně světový rekord, první běžec po 2 hodiny a 1 minutu v oficiálním závodě, ale bohužel včera v noci měl v Keni nehodu se svým trenérem a zahynuli. Já jsem právě viděl, nezdílel si něco náhodou. Máme dneska večer výběh na jeho počest tady ve Zlíně. A jo, je to na jednu stranu smutné a na jednu stranu to prostě přesně ukazuje, kam to běhání se dostalo. Jo, prostě být na startu v závodě s nejlepším běžcem a všichni ti odborníci a všichni ti trenéři světové atletiky říkali, že jestli někdo překoná maraton na 2 hodiny, tak to byl Kelvin, který měl ty předpoklady, jo, 24letý kluk. A musím říct, že jsem ho osobně viděl na tom maratonu v Londýně, byl jsem já asi na 30. kilometru a úplně mě fascinovalo, jakým způsobem běžel, jak u toho vypadal. Jo, bylo to jako neuvěřitelné. A tohle se jako úplně často nestane. No. Tak bylo to takové smutné, je to teda dneska takové smutné, ale bohužel se takové věci stávají. A když teda odbočíme o těch smutných věcích, ono to je smutné, nejkrásnější vzpomínky, které máš, nebo z jakého závodu jsi se odnesl, takové opravdu vzpomínky, na které budeš pamatovat celý život. To je něco, jak já, když lezu po horách, tak si pamatuju častokrát, když si to teda pamatuju, pokud jsem při vědomí, tak si pamatuju za mě jako těžké chvíle, ale jsou to všechno takové ty vyšší kopce nad 6000 metrů. A mě by zajímalo, jak to máš ty tady v tomto. Jestli máš nějaký jako závod, který opravdu se ti vryl do paměti. Někdy to nemusí být ani závod. Když bych to vzal, tak opravdu pro mě největší běžecký zážitek ze závodu je maraton v New Yorku. Jo, v roce 2014. Jsem typoval New York nebo Chicago. A byl to jeden, myslím, že ještě jsem tehdy neměl ani 10 maratonů uběhnutých silničních, ale byl to tak fascinující zážitek, ale hlavně v tom celém vlastně, jaký je ten příběh toho newyorského maratonu a jak to probíhá. Jo, takže když to shrnu, tak na startovní, vlastně na Staten Island,
Jo. New York má 5 nějakých distriktů, úplně si přesně nepamatuju, jak se to jmenuje, tak vlastně přes všechny se běží ze Staten Island a na Staten Island musí být všichni maratonci, všichni tihobíci o 6:30 ráno, doveze je tam buď loď, anebo autobus a startujou nejdříve o 9:30. A startuje se v různých vlnách, v různých korálech. A my jsme se dostali s tou naší skupinkou na start vlastně až o 10:30. Jo? Takže už 4 hodiny vlastně před tím maratonem si na tom Staten Island, v takové jako zahradě, kde sedíš ve stanech, chodíš, piješ něco, co tam mají. Byly tam tehdy 2 stupně, fučelo, byla zima jak prase, opravdu kosa. Měli ideální podmínky. Ano, ideální podmínky na to, že se 4 hodiny připravuješ na maraton. Máš na sobě oblečené kde co, v propozicích je vemte si nějaké staré oblečení, protože to všechno můžete nechat na startu a my to potom rozdáme newyorským bezdomovcům. Jo. Ale pak se postavíš se na tu startovní čáru, tam vlastně zahrajou americkou hymnu a pak tam Frank Sinatra zpívá New York, New York, výstřel z děla americké pěchoty, běžíš přes Verrazano Bridge do Queensu, pak do Brooklynu, pak na Manhattan, pak přes Bronx, zpátky na Manhattan do Central Parku a tam je 42. kilometr. A vlastně běžíš, okolo tratě bylo 5 milionů diváků. To je neuvěřitelné. Jako půlka republiky. Úplně jako fascinující v tom, že lidi stojí v zástupech okolo, jako mraky kapel, hudba, jo, jako neuvěřitelná, jako fakt neuvěřitelný zážitek. Jo, Londýn letos úplně jiná euforie, úplně stejné, 40 kilometrů prší a já jsem neobdivoval ani ty běžce, ale ty diváky, kteří jsou okolo té trati a tam prší a prší, voda se odráží od země a oni stojí a fandí a pozbuzují úplně každého. To jsem upřímně včera obdivoval i diváky v Novém Městě na Moravě. Vím, že jsi tam byl taky. Já jsem si díval z pohodlí gauče doma. Jo, ale prostě to jsou ty emoce, které člověk zažije. Jo? A myslím si, že to musíš mít ty jako lezec, horolezec prostě úplně podobně. Jo? Mně se strašně líbí horolezení, mám rád filmy o horolezení, sleduju dokumenty, je to fascinující. Jo? Nesmí to být takové ty komerční chtěl jsem něco takového jakoby zažít i kdysi, jo? Ale to je přesně prostě, jo? Jako uběhnout maraton, je to otázka rozhodnutí, je to v hlavě, bolí to. A s oblibou říkám, když ti někdo řekne, že to nebolí, tak lže, anebo to nikdy neběžel. Jo, takže bolí to, ale jo, takže tohle je opravdu nejpozitivnější zážitek. No. A další pozitivní zážitky jsou ty, když to bolí. No. A to většinou bolí i ty ultraběžecké závody, které hlavně v přírodě, které mám rád. Jo. Fascinuje mě myšlenka Beskydské sedmičky. A nebo jsem... A co Lisa 24? LH24 dobré, v zimě, sbírám odvahu, řekněme. Běhat pořád do kolečka. Je to trošku na morálku. Monotónní, ale to nevadí. Zase je to o tom, že se prostě rozhodneš a jdeš do toho. Jo. Ale když jsme u tady těch ultra, tak mám fakt super zážitek. No teď jsem se chtěl zeptat, protože nevím, jestli jako běháš ultra, nebo tě lákaly i třeba nějaké ultra traily. Já jsem třeba běžel ale kratší verzi, jak je Grossglockner Ultra Trail, tak za mě to bylo, protože jsem byl na Grossglockneru 630krát nahoře, tak jsem si chtěl zaběhnout kolem a bylo to něco neskutečného. Takže mě třeba zajímalo, jestli tě třeba i do budoucna nebo tě lákalo zaběhnout třeba takový ultramaraton Mont Blanc, nebo právě třeba ten Glockner Ultra, nebo kolem Monterosy, jak se běhá a tak dále. No, myslím si, že k tomu jako postupně se zase vrátím, až si splním tady svoje sny v rámci silničních maratonů. Protože ultra v přírodě je jako zážitek. Jo? Je to prostě, tam je výhoda toho, že tam opravdu nejde vůbec o výkon, ale jenom prostě jako dokončit ten závod. A mám s tím jako jak se mě ptal na ty zážitky, tak mám krásný zážitek, myslím, že z mé druhé účasti na Hostýnské 8, což je krásný závod tady v Hostýnkách. Tak na asi 42. kilometru za Hrozného horka jsem se najednou zbudil a ležel jsem prostě na mezi a podle hodinek jsem zjistil, že jsem asi 20 minut spal, než mě prostě nějaký běžec zbudil, protože jsem asi vypadal zvláštně. A tak jsem zjistil, že ten den prostě ten závod radši nedokončím a skončil jsem. Jo. Prostě byl jsem neuvěřitelně unavený. Já jsem měl podobný zážitek na ultrafatře. Týden předtím jsem dostal úpal v Jeseníkách a pak týden na to jsem právě běžel ultrafatru a pamatuju si,
rozběhl jsem to rychle s klukama, abych byl v první skupince, protože jsem si myslel, že když běhám tenkrát, jsem ještě běhal rychle, takže to s něma uběžím. Na 20. kilometru mi absolutně došlo a zůstal jsem tam, ne, že bych o sobě nevěděl, ale v hodně malátném stavu jsem tam právě takto zůstal, já nevím, půl hodiny sedět a přemýšlel jsem, jestli budu pokračovat nebo ne. Problém u té ultrafatry je to, že tam není kam jako se dostat někde do civilizace, takže jsem věděl, že musím jako pokračovat dál, ale taky mi trvalo, než jsem se tady z toho stavu, kdy jsem byl skoro mimo, dostal do nějakého stavu, kdy jsem byl schopný pokračovat a pak už to bylo jenom o té hlavě, prostě to vydržet, dokončit to a je jedno, v jakém čase to dokončím nebo na jakém místě, ale chtěl jsem to zkrátka dokončit, takže jsem to jenom tlačil tou hlavou až do toho cíle. Ale mám podobný zážitek, který se mi vryl do paměti a ta noc, která následovala potom, tak to bylo naprosto peklo, protože jsem nebyl schopný se postavit na nohy. Samozřejmě žena je taková spíš křehká květinka, tak ta zase říká, co jsem si to za blbost vymyslel. Já jsem žil v tom domění, že když jsem schopný běhat rychle 5, 10 nebo třeba ten půlmaraton, tak jako zaběhnout si 50 km je v pohodě. Když je k tomu v horách, kdy na prvních 10 kilometrech je 1000 výškových převýšení, pak na těch prvních 22 000 výškových a že to bude jako stejně v pohodě, tak jako tady někde na rovinaté desítce. Když tam jsem dostal tvrdou školu. No, to bohužel není, no. A v tom je to zase krásné. Jo, v tom je to spoustu lidí totiž, proto to hodně lidí jako dělá. Jo, ono totiž spoustu lidí podle mě žilo v domění, že právě běh nebo kolo je strašná nuda. A já si myslím, že zaprvé to není nuda a pak je to o těch lidech, o tom, co tam člověk zažívá, o těch kulisách, té přírodě, nebo i v těch městech, když se probíhá nějakými krásnými zákoutími města, tak je to něco, co člověk si třeba běžně neprojde, běžně se tam nepodívá, vidí to z jiného úhlu, tak za mě to rozhodně jako není nudný sport, tady tohle, jak třeba spoustu lidí gaučového typu říká, ale běhat nejdu, je to nuda. Ne, je tam spousta zážitků a hlavně my tady ve Zlíně děláme z individuálního sportu, protože běh je individuální sport, tak děláme kolektivní. To se dostáváme k běhy Zlín, si myslím. Ano. A protože teďka máte kolik závodů? Celý seriál má v tuto chvíli 14 závodů. My sami jako náš spolek běžecký jich organizuje 7 a dalších 7 organizují jiný spolky tady v rámci Zlínského okresu. Ale vy jste spoluorganizátoři? Jo, pomáháme si vzájemně. Takže je to jenom organizování závodů, máte na starost měření? Jo, dáváme dohromady vlastně výsledky, registraci, prezenci, měříme ty závody, počítáme ty body. Poslední 2 roky děláme slavnostní vyhlášení, kde se předávají jako krásné trofeje, je to taková společenská událost. Super je, jak když jsme to udělali loni poprvé, jak byli všichni překvapení, že ten běžec, kterého potkávali oni na té trase, jak vypadá holky v šatech, kluci jako v kalhotách a v košili. Jo, to je jako, taky je to zážitek. No, to rozhodně, protože nás běžně jako lidi nevídají slušně oblečené. Já se vždycky slušně obleču na přednášky, anebo třeba, když jsem byl teďka na pohovoru. Každopádně to není jenom o tady těch 14 závodech, ale vy tam máte i tu sérii Valachy, kde je ten Valachimán, máte tam noční stopu Valachy a další bike Valachy, si myslím, kde se třeba objeví i zvučné jména, jako je Jarda Kulhavý například. Jo. A běhy Zlín vlastně organizují běžecké závody a pak, řekněme, v rámci té skupiny lidí, kteří se podílí na organizaci závodů, tak máme další skupinu lidí, která organizuje Valachitur, seriál vlastně závodů v různých sportech. Na běžkách, horské kolo, triatlon a trailový běh. Děláme i noční běhy a tady je potřeba teda říct, že bez těch dalších organizátorů, a vlastně my jsme to nedávno počítali, tak zhruba za celý rok se okolo nás otočí 280 lidí, kteří nám nejrůznějším způsobem pomáhají při přípravě a realizaci tady těch akcí. Jo, a tady bych rád využívám každé příležitosti poděkovat těm lidem, kteří se na tom podílí. Buď se na tom podílí často i nezištně, že za to nemají ani korunu, anebo že za to mají nějakou aspoň drobnou odměnu, že jim dáme na benzín, že jim zajistíme ubytování, že jim zajistíme stravu. A některé z nás to aspoň částečně živí a dostávají za to normální výplatu. Je to taková práce, asi si další barák za to nepostavím, ale prostě tohle, když děláš, tak tě to musí bavit.
To bez rozumím, chtěl jsem bez se toho zeptat, srdíčka. jakým způsobem to funguje, protože pořád ty to běhy Zlín jako spolek, ale do toho člověk to musí dělat nějakým způsobem, aby ho to i živilo, protože tenkrát jsi byl jako marketingový ředitel. Byl jsem vedoucí marketingového oddělení a tam jsi to měl jisté, tam jsi měl tu stabilitu. A tady najednou si na té desce, která tak jako se plave a ty to musíš jako ustát na ní, aby se s ní nepotopil. A myslím si, že to je obrovský zápřah na to. No, je to přesně ten rozdíl, jak se mluví o tom pracovat ve firmě, v korporátní firmě nebo v nějaké firmě a mít jistotu a pak prostě být nezávislý, rozhodovat si o tom, co děláš a kdy děláš. A všechno má své výhody. A dlouhou dobu jsem tam pracoval a úplně chápu, proč takhle člověk jako pracuje. Jo? A nemyslím si, že je na tom třeba jako něco špatného. Jo? Někdy mám pocit, že se o tom, že někdo pracuje v korporátu, mluví pejorativně, že to je něco jako, že se nechá vláčet nějakou korporací nebo nějakýma ředitelama. Ale třeba konkrétně Hapetronic je sice už velká firma, přes 3000 zaměstnanců, ale znám osobně jakoby toho generálního ředitele, ty lidi ve vedení. Jsou to úplně normální lidé, jo, kteří mají úplně běžné normální starosti a opravdu to, o co jim jde, je, aby fungovala a šlapala ta firma a aby ti zaměstnanci fungovali. Jo. A pak je přístup každého zaměstnance, jak k tomu přistoupí. Jo. A pak, když odejdeš z toho a podíváš se na to zpětně, tak si uvědomuji, jaké to mělo ty výhody. A někdy člověku, když je mi v tom, co dělám, jakoby ousko, tak si na to vzpomenu, ale pak si vždycky musím vzpomenout, že vlastně jsem se rozhodl svobodně a sám, že jsem chtěl. Jo, že jsem chtěl být víc nezávislý, nemuset se takzvaně neustále zpovídat a vysvětlovat a žádat o dovolenou a mít jenom dovolenou, kdy mi to schválí můj šéf a tak podobně. Není na tom nic špatného, jo? Znovu na tom neříkám, protože bych to odsuzoval nebo říkal lidem, nepracujte v korporátech. Ne, naopak, bože, pracujte bez těch firm, jako by třeba my jsme nemohli fungovat. Protože ty firmy nás podporují a pomáhají nám, když děláme takovou činnost, jako děláme, takovou službu. A tak ono je to záslužná činnost, protože spojujete lidi. Takže tam taková ta základní myšlenka běhat pro radost je za mě i to spojení těch lidí, já si myslím, že se to každoročně rozšiřuje, že je čím dál více lidí, co chodí na závody. A například potom vznikají i akce, jako jsou charitativní závody, což je něco úžasného, protože člověk může dělat tím, co má rád, i dobrou věc, která podpoří ty, kteří to potřebují, což je za mě jako skvělé. A najdou se firmy, které se chtějí do toho zapojit a to je potom úžasná myšlenka, která když se propojí s tou komunitou lidí, tak ten člověk je na tom závodě, opravdu cítí tu energii. A já, když jsem byl v zimě, když to vezmu, tak to právě to bylo s Cyrilem Prokrtka, benefiční závod, Mikulášský běh Cyrilem Prokrtka, tak já jsem byl zvědavý sám na tu energii, jestli mě to pohltí, nebo jak to bude. Říkal jsem si, tady budu skákat v tom obleku čerta, pro mě nějakým způsobem vystoupení z komfortní zóny a normálně mě ta energie tak pohltila, že jsem si to neskutečně užil, ten závod, což bylo úžasné. Jako myslím si, že hodný, že říká, že to, co děláme, je záslužná činnost. Je to činnost, která je založena na tom, že se lidi potkávají. Jo? Že najdou si společnou zálibu, společné místo. A Mikulášský běh s Cyrilem Prokrtka je věc, která vznikla díky tobě, díky tomu, že jsme se spolu dali dohromady. No, vždycky na začátku musí být byla ty myšlenky. Jo? A byla to myšlenka. A to, jakože to pak už děláme jakoby bez tebe, no a co, tak to naše činnost. Já jsem rád, že se to uchytilo, že někdo to musí jede přijít dál. a říct, něco takového. A pamatuju si, že jsi přišel a tohle by měli teda všichni slyšet. Přišel a řekl jsi, že chceš udělat nový závod. A já jsem ti řekl, nedělej nový závod, závodu je strašně moc. Pojď a vymysleme něco, spojíme to s něčím, co děláme. Jo? A opravdu tady ta první myšlenka a to, co z toho je teďka po těch opravdu 5 letech, je jako super a přesně to vystihuje to, proč má smysl to i nadále dělat. Jak říkáš, tam přijde 270, 300 běžců. Už jsme měli 340 běžců v roce 2019. Vybíráme peníze na nadační fond Krtek, který funguje při dětské onkologii v Brně, s čímž ty máš osobní zkušenost, proto jsme i tohle tehdy vybrali. A vlastně funguje to velice dobře. A zase narazili jsme na firmu ze Slavičína, na Tomáše Krajčího, na Cyrilovy Brambůrky, který to prostě s tím spojil. A kdyby nebylo těch firem,
nebylo těch magorů, jako si ty, těch bláznů, jako jsou Běhy Zlín, lidi okolo Běhy Zlín, tak takové myšlenky nevzniknou. Jo. A když za 5 let prostě jsme na nadační fond poslali už víc než 1 000 000 korun společně, největší díl na tom mají Cyrilovy brambůrky, tak super. No. Ne, je to úžasné. Já si jenom přeju, aby ta myšlenka se držela dál každoročně, protože zkrátka já se držím toho, že pokud já mám třeba možnost jezdit na ty expedice, za což jsem vděčný partnerům, protože bez nich bych nebyl schopný dát 250 000 za expedici. Prostě. Zkrátka tak to je. Lidi se často ptají, jak to děláš, ty se máš tak úžasně, já nevidím tu stránku B, že člověk je často psychicky v prdeli, často prostě řeší, jak to udělat, jak to teďka, aby to doma fungovalo a tak dále. A já jsem vděčný těm firmám za to, že to můžu dělat a dává mi smysl, protože jako dítě jsem měl taky sen. A měl jsem je, ať už to bylo, že budu kosmonautem nebo popelářem, tak, anebo třeba tím horolezcem. Rád jsem sledoval ty filmy a četl o těch klucích, bylo to něco pro mě neuvěřitelného, tak mi dává smysl to nějakým způsobem takto oplácet té společnosti. Protože jsou tady děti, které prostě zkrátka bojují o ten svůj život dennodenně. A to je realita, to není o tom, že to chci nějakým způsobem tady dramatizovat, ale byl jsem u dětí, které byly na jipce, byl jsem u dětí, které prostě byly v nemocnici poslední den, aby jeli doma, umřeli v kruhu rodiny. A proto mi dává smysl nějakou takovou tu myšlenku dál živit a pokračovat v tom. A je to úžasné, že tady tohle děláte společně s Cyrilovými brambůrkama. No, mně se líbí, jak to pojímáš. Jako já bych nechtěl, aby to teďka vypadalo, že tady děláme reklamu nějakým firmám, nebo že vlastně potřebujeme ten podcast udělat kvůli tomu, aby jako jsme poděkovali těm firmám. Ale prostě takhle to je, tyhle věci jsou v životě. Moje návštěva na té onkologii v Brně při jednom předání toho daru prostě je to smutné. Jo? To, jak jsi mluvil i o tom Kiptunovi jsem mluvil, prostě je to smutné. Bohužel se tohle v životě stává a myslím si, že je správné o těch věcech normálně mluvit. Je to tak. Podle mě ta možnost promluvit si o tom spoustě lidem i pomůže. Je to o spoustu dalších věcí, o kterých se zkrátka nemluví a myslím si, že třeba ta dětská onkologie je pořád jako upozaděná oproti třeba té dospělácké onkologii, kde samozřejmě se ty témata řeší víc. A vlastně, když se na to takto podívám, tak právě dětská onkologie funguje díky partnerům, díky firmám, které vlastně jako sponzorují tu léčbu těch dětí a myslím si, že v České republice jsou na veliké úrovni teda. Ta léčba se za ty roky opravdu posunula dopředu a dá se vylečit, nebo daří se vylečit mnohem více dětí, ale je to všechno o těch lidech, kteří tam pracují, doktorech, o nadačním fondu Krtek, nebo dalších fondech, třeba pro pražskou onkologii, a o těch firmách a lidech, kteří to podporují, pořádají akce a tak dále, kteří to prostě nějakým způsobem tady tohle. Je hezké, jak jsme se od běhání dostali někam jinam. Jo, ale zkrátka to tak je. No. Nicméně vy máte i velkou akci, jako je festivalový půlmaraton. Bude letos. Bude letos 2. června, bude to už vlastně 9. ročník a pro Běhy Zlín... To už je 9. ročník. Ano, už 9. ročník. Já si děsím toho, jak ten čas letí. No, to tak. To je v pořádku. A pro Běhy Zlín je to největší vlastně událost, na které se podílíme a určitě jsme na to strašně hrdí a zase to bude vypadat, ale prostě to tak je. Jsme na to hrdí díky tomu, že spolupracujeme s filmovým festivalem. S dětským filmovým festivalem, s nejstarším, největším dětským filmovým festivalem na světě. A zase myšlenka půlmaratonu vznikla už před 10 lety, kdy jsme vlastně v rámci Běhy Zlín si říkali, že uděláme velký běžecký závod ve Zlíně, protože jsem byl v New Yorku a viděl jsem, že takové obrovské velkoměsto dokáže zavřít třeba první avenue na 8 hodin. Říkal, tak když to jde v New Yorku, proč by to nešlo ve Zlíně? A tak jsme to začali chystat, připravovat a měli jsme datum, měli jsme web, začali jsme odpočítávat čas a začali jsme zjišťovat, co všechno pro to je potřeba. No a zjistili jsme, že to nedáme. Tak jsme to zastavili, zrušili ten ročník a v té chvíli náš společný kamarád Dan Tkáč mě napojil a podporovatel. Mě napojil na Čestmíra Vančuru, na člověka vlastně z Viva kovárny, který získal
filmový festival a začal se o něho starat a začal ho přetvářet do podoby, jak ho zejména lidé ve Zlíně znají v dnešní době, když to nebylo jenom o filmu, ale o hodně tom programu okolo filmu. A díky němu prostě do města přijedou desítky tisíc lidí. Ve městě je 40 000 lidí jednoho dne jenom kvůli filmovému festivalu. A on přišel s tím, že by chtěl, aby jedním z doprovodných programů byla nějaká sportovní akce. On si představoval nějakých 5-10 kilometrů, že se bude běhat po městě, nějaká jako sranda akce, něco takového. A zmínil se právě o tom Danovi, protože se spolu znají. A Dan se zmínil mě, tak říkám, ty jo, super nápad, tak třeba ho přesvědčíme a třeba uděláme něco společně. Tak jsme se potkali. No a při té diskuzi jsem zjistil, že jako rozumím té myšlence a moc se mu líbí jeho myšlenka, jak my děláme, jakoby akce, jakoby jízdní. No slovo dalo slovo, byl leden, no a na konci května jsme udělali první ročník festivalového půlmaratonu. Pamatuji si, kolik tam bylo tenkrát lidí? Běželo tam nějakých 700 běžců, jako, což mně přišlo naprosto neuvěřitelné. To je úžasné číslo. Běželi půlmaraton, čtvrtmaraton a štafety. A pak myslím, že nějakých 200 lidí běželo takzvaný rodinný běh o délce 1400 metrů. No a vznikla akce, která potom o 5 let později na start se postavilo 1760 lidí toho půlmaratonu, čtvrtmaratonu a štafet a 800 rodin, 800 dětí a rodičů běželo rodinný běh ve Zlíně v rámci festivalového programu, v rámci filmového festivalu, což je jako super. Jo. A to, že to funguje doteďka a bude to fungovat i nadále, tomu věřím. A věřím, že to bude fungovat, ať už tady budu nebo nebudu. Protože už je to tak ve Zlíně zakořeněné, že jsem opravdu pyšný, že s tím týmem, se kterým jsme to udělali, a to je opravdu akce, kde v den toho závodu je 140 pořadatelů ve městě, jo, kteří dohlíží na bezpečnost. Neuvěřitelným způsobem nám pomáhá státní a městská policie, jo, dopravní podnik, město, kraj, jo, celý integrovaný záchranný systém. Jo, to město jsme dokázali prostě na víc než 3 hodiny úplně zavřít. Jo, je náhradní doprava. Běží se po hlavní... Běží se vlastně opravdu centrem města. Celá ta myšlenka je, že startuje se u kongresového centra, kde je vlastně takové hlavní to hnízdo, to srdce filmového festivalu. Ano. Běží se po třídě Tomáše Bati přes hlavní náměstí, běží se továrním areálem baťovským, běží se tady zahrádkářskou kolonií po cyklostezce, běží se zástavbou baťovských vlastně čtvrtdomků a půldomků na Zálešné, na Podvesné a běží se zase zpátky jakoby na centrální náměstí. Takže kdo by chtěl poznat Zlín, tak mu doporučuji přihlásit se na půlmaraton, protože si ho vlastně můžeš celý proběhnout. A nějaké zvučnější jména? Třeba běželi půlmaraton, tak to nebo jste usilovali o tom sem někoho takhle dostat, že by tady běžel? Úplně o to jakoby neusilujeme. Řekli jsme si, že není naším cílem zvát sem jakoby běžecké osobnosti, ale vlastně půlmaraton ve Zlíně vyhrál třeba Jirka Čípa, což je běžec z Brna, vítěz bratislavského maratonu, jeden z nejlepších českých běžců i na ultravzdálenostech. Ze začátku první ročníky závod vyhrával Pavol Verecký, což je ukrajinský maratonec, a jeho žena. Takže není to až takové, my to spojujeme s tím filmovým festivalem, jo, že pár lidí i z té kulturní osobnosti, lidé, kteří jezdí, se toho zúčastňují, takže není až takovým smyslem, že bych ti teďka tady vrchlil jako stovky jmen nebo jména prostě nějakých borců. Kdo chce, tak si ho zaběhne. Ne, nemáme tak velké prizmany. Ale myslím si, že i Peťa Vabroušek to běhává. Jo, tak když vezmeme... velký srdcař, tak je osobností velkou. Když vezmeme osobnosti tady ve Zlíně, tak Peťa Vabroušek je, kromě toho, že to je špičkový triatlonista, běžec na naprosto brutálních jakoby závodech, přeběhy přes Saharu a 7 maratonů v 7 dnech na 7 světadílech, tak jako neuvěřitelné. Podobné šílenosti. Tak Petr je velký podporovatel a srdcař a on se hodně věnuje podpoře jak sportu jako takového, ale i těch aktivit, které tady ve Zlíně děláme. Takže to bez sporu.
Ne, je to obrovská škála toho vlastně, co děláte v rámci Běhy Zlín, ale ty taky i trénuješ. Ty máš třetí trenérskou třídu? Mám vlastně rekvalifikační kurz trenéra kondičního běhu, přímo se ten program jmenoval Schůze do běhu. Ono tam vznikl to Matony Freerun. To s tím i souvisí a mám vlastně teďka druhou třídu trenéra kondičního běhu Českého atletického svazu. Chtěl jsem říct, že to vlastně je ten Český atletický svaz. Ano, tam vlastně je to vždycky několika denní, týdenní jakoby kurz, kdy získáš certifikát, už mi chybí jakoby ta nejvyšší řada jako trenér, ta jednička. To jsem mě trochu zhodil tou třetí třídou. Ne, v pohodě, ježiš, já si vůbec... Tam to bylo totiž napsané, já jsem všude možně Google, ať o tobě něco najdu a říkám, tak aspoň vím, že je trenérem. Ne. Já to samozřejmě vím už dlouhodobě, že si založil tu Matony, nebo ono to tady je... Ve Zlíně, tady ve Zlíně jsi to založil, tu Matony Freerun. Je to projekt Rančeku, to znamená pořadatele Pražského maratonu a dalších půlmaratonů v České republice. A sdružuje přesně to, co my děláme v rámci Běhy Zlín. Prostě pro hobíky organizujeme běžecké výběhy, je to zdarmová záležitost, je to naše jako dobrovolná činnost. Řekněme, že jsem to pojal trošku tak, že jsem si říkal, že se mi to moc líbilo, moc mi to bavilo a ta skupina lidí okolo Matony Freerun ve Zlíně je obrovský základ těch pořadatelů a dobrovolníků na těch akcích, co děláme ve Zlíně. A zároveň je to teda, to vytvořilo takový životní styl pro nás, pro běžce a jejich rodiny, že my jezdíme na běžecké výlety po celé Evropě. Já jsem si všiml, že často, když jedete třeba na nějaký právě ten velký závod, tak jede opravdu hodně lidí, ať už to byla, já nevím, Bratislava, anebo třeba Maďarsko, Budapešť, tak se opravdu najde velká banda lidí, která tam společně jede a jdou si zkrátka ten závod užít tam. Ano. Byli jsme loni, nás bylo přes 30 na 100. ročníku Košického maratonu. Bylo nás asi 30, náš běželo maraton, půlmaraton a 10 na Malorce, kde jsem mohl vzít celou rodinu sebou, strávili jsme tam super dovolenou a ještě jsem si tam zaběhl maraton. Jo, takže je to taková věc, kdy tohle mě teda jako ohromně baví, je tam fakt skvělá skupina lidí, kteří na tebe myslí, i když to ani nečekáš. A v dobrém na tebe myslí. Jo. A ta komunita a to komunitní běhání mě vlastně přivedlo i k tomu kondičnímu trénování, k trénování kondičního běhu. Netrénuji výkonnostní běžce, není to ani mým snem, ani mým cílem. Cílem vlastně a smyslem spolku Běhy Zlín je přivést co nejvíc lidí k pohybu. A pro mě osobně to je cíl, proč to celé dělám. Jako přivést lidi k aktivnímu pohybu, aby byli jakoby zdraví, aby měli ten zdravý, správný životní styl. Chtěl jsem říct, že určitě jako jedna věc je přivést k pohybu, ale asi k tomu správnému. Ne, aby člověk si huntoval tělo, protože běhá špatně a podobně. A to je zase věc, kterou jako ty trenér můžeš předávat dál, aby lidi se naučili správně běhat, protože když se zkrátka podíváš na to, jak mnohdy lidé běhají, tak je to špatně. Vrátíme se k trénování. K Matony Freerun, jak to ty vnímáš? Vlastně, že tvým hlavním takovým úkolem není to trénovat vrcholové sportovce, ale prostě lidi, kteří chtějí začít s běháním, chtějí běhat, chtějí nějakým způsobem na sobě pracovat. Jo, důležité totiž není, jak běháš, ale že vlastně běháš. A kondiční běhání je o tom, že se snažím těm lidem říct, aby se tím tolik netrápili. Mnoho z nich vlastně, když za mnou přijde a ptají se, jak mají běhat, tak říkám, běhání je hrozně jednoduché, jenom z toho někdo dělá vědu, aby se tím mohl živit. Jo, tak se tím prostě snažím živit. Zkrátka začne běhat. Ano, začne běhat. Nejlepší je podívat se, jak běhají děti, protože ty běhají nejpřirozeněji. Úplně jednoduše. A hodně těch lidí vlastně zpomaluju. Říkám jim, neběhejte tak rychle, to je úplně zbytečné. To je takový ten opak těch trenérů, kteří se snaží od lidí potom dostávat ty výkony. Ano, jako mně opravdu nejde o to, aby ti lidé za mnou chodili a pak byli nadšení z toho, že běhají rychle. Oni totiž nakonec jako rychle běhat budou, když budou dodržovat nějaké zásady v tom, že si vybudují základ, který často nemají, a pak už můžou stavět na rychlosti. Jo. A ten základ je ta základní obecná vytrvalost, základní obecná kondice, kterou lidstvo a lidé ztratilo tím, že přestalo se vlastně hýbat, sedlo si do kanceláří na židli a sedí na židli.
Jo? A v tu chvíli prostě se nehýbeme. 8 hodin pracujeme za počítačem. Jo? A Doma potom ještě chodí ještě trénovat. ano. Povídej dál, já si to tady jenom poupravím. A To odstíním trošku. to výborný. Tak. Drobné úpravy. Ano, takže tak vlastně, když za mnou někdo přijde a řekne, abych mu pomohl s běháním, tak mu řeknu, jo, ukážu ti základy, běžecké abecedy, rozcvičky, to, co dělat pravidelně, protahovat se a všechny tyhle věci, na které lidé zapomínají. Jo, že spousta lidí vidí běhání v tom, že skončí v práci, vyjdou z domu, zavřou dveře a rozběhnou se. Jo, místo, aby si uvědomili, že vlastně 8 hodin seděli v poloze jakoby takového skučence, jak sedím u toho počítače, takhle jenom zvedám hlavu, jo, takhle jsem jako celý pokoroucený, no, tak se pak musím narovnat se, trochu se prohýbat. Sám, když jdu běhat, tak mě 2 minuty je to chůze. Jo, že se rozejdu, pak se teprve pomalu rozběhnu, pak si udělám rozcvičku, běžeckou abecedu a pak teprve je ta vlastní tréninková jednotka, ten běh, a pak vlastně vyklušu ten závěr, udělám protažení, ideálně se doma vyválcuju a pak mám aktivní regeneraci. Tak ono pro spoustu lidí je potom z hodinového běhání 2 hodiny díky tady těm aktivitám kolem, ale je to za mě jako nezbytné tady tohle. No, musí si tomu věnovat a ono to klidně může trvat hodinu. Ono to totiž nemá ani jako, není to, a přesně, není to o tom, kolik uběhneš kilometrů, ale kolik času tomu věnuješ a jak často. Jo. A důležitější je pravidelnost a nemusí to být ani moc dlouhé. Když byste chtěl poradit někomu, kdo by si chtěl takto zaběhnout maraton, po těch zkušenostech, které už teďka máš, protože tenkrát si taky začínal úplně z čisté ruky a teďka, když bys chtěl takto někomu poradit úplnému začátečníkovi, jak by měl teda začít, aby třeba si příští rok zaběhl takový maraton někde? Začal bych tím, aby běhali pomalu a dlouho. Aby dlouho běhali pomalu. Jo, pokud nemám vybudovaný fakt základ, pokud jsem posledních 10 let, 15 let prostě pravidelně nesportoval a pravidelně podle mého názoru a mých zkušeností je aspoň 3x až 4x týdně sportoval. Nemyslím tím, že musím jenom běhat, ale sportoval nebo cvičil do toho a tak podobně. Tak to není pravidelně. Chodit jednou týdně, jak já jsem chodil jednou týdně si zahrát fotbálek, tak je spíš takový šok pro to tělo, že jednou za týden ho tam jako pošlu, tam ten výkon, no a pak zase 6 dnů nic nedělám. Jo, chodím do práce a domů a možná něco jako dělám třeba na zahradě, což je taky dobrá činnost, ale už to není potom předvést nějaký výkon. A maraton je jakoby výkon. Jo, a zase začal to lidem, ať si vyzkouší prostě uběhnout něco 20 minut, půl hodiny, 3/4 hodiny, hodinu a půl, 2 hodiny a postupně to jakoby navyšovat. Jsou takové jednoduché pravidla typu choď 3x, 4x týdně sportovat a mezi každým týdnem navyš objem maximálně o 5%. A většinu toho času běhej pomalu, abys to udýchal nosem. A to stačí. Dýcháš nosem? Když běhám, tak hodně dýchám nosem. Jednak mám naštěstí, jsem zdravý, takže mě nic takového netrápí a většinu těch tréninků, které odběhám, tak dokážu oddýchat nosem. Ne, že bych dýchal nosem pokaždé, protože mám rád běhání ve společnosti s někým, tak si to hrozně rád povídám. Tak je to potom příjemnější, no to potom rychleji utíká, ale já si myslím, že to byla jako skvělá myšlenka vůbec takhle jako říct lidem, jak začít běhat, protože opravdu spoustu lidí vyjde z toho baráku po tom celém dni, najednou se rozeběhnou, teďka jim tepovka vyletí na 180. Po 5 minutách jsou vysekaní. Po 5 minutách jsou vysekaní a pak se teda odplouží domů a nedej bože ještě potom chytne koleno, nějaká šlacha, něco prostě, protože se to nebylo zahřátem. Je to tak, jo. A tím to skončí, jo. A to je prostě nejhorší, aby skončili tímto. Já třeba za sebe můžu říct, když jsem dělal předtím vrcholový sport, tak u nás se bral velký důraz samozřejmě na tu regeneraci, na to protažení před samotným výkonem, po výkonu. A pak jsem se dostal normálně do fáze, kdy za prvé mě přestalo absolutně bavit plavání, kdy jsem říkal, já nebudu už se dívat na ty dlaždičky a počítat je pořád do kolečka, ale spíš do takové fáze, že jsem nechtěl se prostě protahovat, že jsem to bral jako takovou zbytečnost. Přitom jsem věděl, jak je to moc důležité a normálně jsem sobě sám zase musel najít chuť k tomu, abych tady tohle dodržoval a občas se jako mi stane, že si řeknu,
jdu rychle běhat, pak musím rychle tam, najednou to nestíhám a je to potom takový ten Hodně začarovaný lidí si kruh. totiž neuvědomuje, že vlastně jejich kondice se zlepšuje tím, že odpočívají, že mají regeneraci. Prostě tím tréninkem, čím víc trénu, tím se nezlepšuju. Tím jenom tomu tělu dávám víc záhul, ale pak mu musím dát tu regeneraci, abych mohl zase tomu dát ten výkon. A Peťa Vavroušek vždycky říkal, že netrénuje vůbec. Ano, on netrénuje vůbec. Odpočívá. A ještě Peťa s oblibou říká, proč bych jako trénoval sám, když mě někdo zorganizuje o víkendu závod. Je to tak, takže jsi teďka ve fázi, že trénuješ sám sebe. Že nemáš nad sebou trenéra, který by ti nějakým způsobem radil co a jak. Ty jo, dlouho jsem trénoval sám, ale má rok. Mám díky svému kamarádovi a kamarádce Evě Kučerové a jejímu manželovi trenéra, Zbyňka Kalužíka. Kdo se trochu vyzná v atletice, tak je to špičkový atlet, špičkový trenér atletiky. Trénoval Andreu Šuldesovou, jednu z nejlepších půlkařek vlastně České republiky. Myslím, že byla třetí na mistrovství světa na 800. Dlouho trénoval v Kataru, v Tunisu a tady v těchto zemích. Má hromadu známých v Kenii, v Ománu a podobně. A vlastně rok trénuju pod jeho vedením, ale ve stylu toho, kdy on nám jako říká, jak máme a nemáme běhat, protože, jak jsem říkal, tak chtěl bych nějaký výkon dát u toho maratonu, tak se snažím poslouchat jeho rady a vím, že strukturovaně ten trénink bych si postavil stejně, ale mně se líbí, že mi někdo říká, co mám dělat. Jo? Že to je takové to jednoduché. Nemusíš moc přemýšlet, jdeš, co ti řekne, věříš tomu a to je jakoby základ. Bych řekl, že to je takové jednodušší pro ten mozek v momentě, kdy člověk pořád přemýšlí, tak dneska musím mít tady tohle a říká si to sám sobě a nemá to napsané, tak je potom mnohem složitější se k tomu odhodlat, než když to ten trenér napíše a prostě musíš jít tady tohle, ale má to nějaký řád, protože když tohle nepůjdeš, tak ty další tréninky na to nebudou navazovat. Ano. Přesně to vidím právě z té doby, když jsem dělal vrcholový triatlon. To všechno na sebe navazovalo a v momentě, kdybych jeden trénink vynechal, tak už prostě ten druhý trénink v podstatě nemá takový smysl, protože ten trénink předtím měl určitý význam v tom. Musíš si to zase vždycky upravit. Když to vezmu komplexně potom, přesně tak. No. Takže mám jakože trenéra, Zbyněk je hrozně fajn člověk, už starší, nebo jako zkušenější a je to jako super, no. Prostě běháš podle tepovky? Běhám na tepovku a na čas. Neběhám na kilometry a málo kdy běhám na tempo. Takže nemáš dané, že prostě poběžíš dneska 10, potom máš 20, nebo to máš spíš dané časově? Spíš časově, ale hodně třeba právě díky Zbyňkovi běhám intervaly, krátké, jako rychlé intervaly, tak běhám 400 v tempu 3,50, jo? Běhám 300 v tempu 3,30. Jo? Takže tam je takový anaerobní práh. Ano, tam je to posouvání a už tady v tom věku jako je to jedna z mála příležitostí, jak ještě můžu tu rychlost do sebe prostě dostat. Já jsem totiž tenkrát taky kamarád se věnoval a myslím si, že byl velice nadějný, co se týče triatlonu a i co se týče běhu byl dobrý, tak vím, že on přišel s metodou rychlých, intenzivních, krátkých tréninků, místo toho, aby někde naběhával objem. Což mi přišlo docela zvláštní, protože já jsem byl odkojený na tom a i můj trenér mě vlastně vedl k tomu, že musíme přes zimu naběhávat, naplavávat a najíždět na kole objemy, což znamenalo kolikrát třeba týdně naběhat 130-140 kilometrů. Já strašně trpěl teda na holeně, mě vždycky bolely a když jsem se jenom klepl do holeně, tak jsem myslel, že vyskočím z kůže. Ale když jsem to vždycky říkal tomu, že mám nohy do oho, tak je to tím, že ty holení víc trpí potom ta holení kost. Každopádně to byl takový úplně jiný pohled, vlastně, který on si sám jako řekl, že to vyzkouší, že mu to takto bude fungovat, že mu to vyhovuje, že to nezabere tolik času, že vlastně jako ta intenzita mu stačí na to, aby potom byl schopný třeba v té intenzitě takovým způsobem uběhnout půlmaraton. Což byla taková zajímavá myšlenka. No, jako hodně vždycky ten trenér je dobrý, když se na tebe podívá a má k tobě individuální přístup než ke skupině, protože se říká, když dva trénují totéž, není to stejné pro každého. Jeden z nich prostě trénuje blbě. Jo? Dva nemůžou mít stejné tréninky. Jeden z nich trénuje blbě. Je to tak, no. Jo? Každý musíme trošku jinak. A někomu vyhovuje něco jiného, někomu vyhovuje běhat víc objemy, někomu víc rychlost. Jo? Mě baví to kombinovat, na začátku zimy běhám víc objemy, pak když se blíží ta závodní sezona, nebo když se připravuju teďka na maraton do Tokia. Když se dostáváš do rychlosti teďka? Tak se snažím prostě za jít do té rychlosti. tam vlastně odlítáš?
Proč k tomu se chci dostat? Protože je to za mě velký závod. Závodit v Tokiu na maratonu, to se jen tak nikomu nepoštěstí. Ano, je to vlastně ten můj běžecký sen na těch silničních maratonech, kdy je série 6 největších maratonů světa, takzvaný Majors maraton, kam patří New York, Chicago, Boston v Americe, tam mi chybí Boston. V Evropě je to Londýn a Berlín, tam mi chybí Berlín, a v Asii je to potom Tokio, kam jsem se dostal. Měl jsem štěstí v losování. Chtěl jsem se zeptat právě, 3. března běžím maraton v Tokiu. Už asi 6 let se pravidelně hlásím jakoby zájemce o účast. Tady ty největší maratony světa, jak je o ně obrovský zájem. Běží to třeba 40 až 50 tisíc běžců a zájemců je zhruba 500 000 až přes 1 000 000 z celého světa. Tak kdyby se přihlásila celá Praha. Ano. A skoro celý Zlín potom běžel. Ano. Včetně malých dětí. Hezký příměr. Teďka jsem se o víkendu setkal s tím příměrem, že vlastně, jak mají ti horolezci tu korunu světa, že v každém světadíle mají vylez na tu nejvyšší horu, tak my jako maratonci silniční máme tady těch 6 maratonů světa. Ani se neopovažuju to srovnávat tu náročnost. Jo? Je to něco jiného. Úplně něco jiného. Ale prostě je tam takový příměr, jak se to dá srovnat. Že ne moc lidí třeba v České republice má oběhnutých všech těchto 6 největších maratonů světa. Protože aby ses tam dostal, buď musíš být tak dobrý a mít tak dobrou výkonnost, to je třeba maratony pod 2,45, a nebo prostě mít štěstí v losování, a nebo to takzvaně utlačit penězma, že si to koupíš přes nějakou charitu nebo přes nějakou cestovku. Jo. Takže buď máš štěstí, anebo musíš jednu z těchto cest zvolit, jak se na Takže dejme tomu i cestovky jako pořádají na tady takovéto závody, výjezdy. Ano. A tím pádem zaručí to, že vlastně člověk dostane slot. Startovné. Ale je to prostě úměrně té ceně, protože jsem se opravdu už 8 let snažil dostat do Londýna a furt se mi to nedařilo. A o Londýn je prostě největší zájem, tak jsem už letos prostě rezignoval a řekl jsem, ne, najdu nějakou cestovku a koupím si startovné do Londýna. A jednoduchý příměr, startovné stojí asi 7-8 tisíc korun na ten maraton do Londýna, a ta polská cestovka, přes kterou jsem to sehnal, mi to prodala za 20. Tak je to rozdíl, je to hodně peněz. To je hodně peněz. Ale jako když už prostě člověk někdy něco chce, tak se prostě pro to odhodláš a obětuješ to tomu. Tak jsem to prostě udělal. No. A byl to krásný zážitek, byli jsme tam s rodinou, zase na dovolené, vzali jsme si prostě týden volno, prošli jsme se po Londýně, jo, byl to krásný, jako moc rád i na to vzpomínám, protože jsme tam byli celou rodinou a byl to jako nádherný zážitek. A do toho si střihneš závod, který jsi chtěl dlouhou dobu střihnout, což je úžasné. A ono je to takové, mladí občas vyrazí třeba do Barcelony nebo podobně, takhle prostě do Madridu na maraton, půlmaraton. A za mě je to krásné, když se potom jako tak to právě spojíš i s tím poznáním toho daného místa, protože zase za mě z pohledu toho sportu vrcholového, my jsme někde přijeli, odzávodili, odjeli a vlastně spoustu lidí, třeba když jsme byli i někde na nějakém tréninkovém kempu, někde ve Španělsku, tak mi vždycky říkalo, ježiš, ty se máš, že jsi ve Španělsku, a takhle. Říkám, já z toho nic nemám, ale já buď spím, nebo trénuju, a dobře, když máme jako 2 hodiny pauzu, tak se jdeme jako projít někde na pláž, ale stejně odpočíváme, protože jsme zničení, takže není co závidět. Jo, tohle jsou, to, co popisuješ, jsou výhody vrcholového sportu. Dostaneš se skoro kamkoliv na světě, ale nevýhoda je v tom, že často z toho moc nemáš. Jo? A proto tady to kondiční běhání a ten způsob, který i v rámci Běhy Zlín nebo té komunity Maratony Freerun Zlín ve Zlíně děláme, je postavený na to. Zaběhneš si něco krásného a velkého, ale máš k tomu ten zážitek. Já bych tomu přirovnal i to horolezectví na těch nejvyšších vrcholech světa. Zalezeš si tam něco a máš k tomu ten zážitek, o kterém teda občas nevíš. Pamatuješ si některé věci jenom z videozáznamů nebo z fotek, ale není to potom, o mě to není o tom výkonu. Já to mám nastavené v horolezectví tak, já když jsem byl minulý rok na Makalu, tak až posledních 100 metrů výškových pod vrcholem jsem věděl, že jsem schopný dosáhnout toho vrcholu a že se bezpečně vrátím dolů. Do té doby mě zajímalo jenom to vrátit se v pořádku domů. To byla jediná myšlenka, kterou jsem držel v hlavě, protože v momentě, kdy to člověk přestřelí, tak to nemusí dopadnout dobře. Naštěstí si myslím, že při tom maratonu nebo půlmaratonu to
není asi až zas tak vážné. Samozřejmě stávají se i takové tragédie, že prostě člověk tam exne někde na závodě, ale přeci jenom pro nás nebo nás horolezce často vnímají lidi, že tam jedeme někde riskovat a podobně a že tam prostě zbytečně jako hazardujeme se životem, přitom to není pravda, ale samozřejmě pořád jsme jako v prostředí, kde my tu chybu nemusíme udělat, ale stačí ty okolní věci, ty okolnosti, které prostě zapříčiní to, že už se domů nepodíváme a toto je zase, myslím, trošku v tomto je ten běh trošku bezpečnější. Jo, a tady k tomu mě jenom napadá takový příměr, který jsem četl v knižce Born to Run, jedné z nejoblíbenějších běžeckých knih na světě. Ta je hodně populární. Ano, tak vlastně autor tam popisoval, jak fungují ty kmeny v Africe, kdy vlastně oni tu svoji antilopu uloví tím, že ji vlastně doběhnou, uštvou ji, ať je to jako k nevíře, ale oni to běhání mají postavené tak, že oni ví, že když uloví tu antilopu, oni musí mít ještě sílu s tou ulovenou antilopou vrátit se zpátky do toho svého kmene, k tomu svému kmeni, do toho tábora, jinak by vlastně ji ulovili úplně k ničemu, protože by zdechli. Umřeli by prostě. To je podobné. Jo, a to je úplně, jak to popisuješ, tohle úplně mě to vytanulo, jak to popsal a přesně to tak je. Jo. Když chci uběhnout ten maraton, tak já to běhám tak, že vím, že se potom potřebuju po tom maratonu projít po tom městě a vrátit se zpátky domů. Běháš to tedy nějaký zadrženě? Nebo začínáš třeba první polovinu zadrženěji, abys potom měl energii na tu druhou polovinu? Snažím se to běhat pod kontrolou, že vím, na co mám. Ano, asi bych se mohl víc zmáčknout, to je, řekněme, taková ta moje nevýhoda, jak jsem o tom mluvil na začátku, že jsou takový připosraný, takže se nevydávám úplně, protože když se třeba při tom prvním maratonu se snažil jakoby vydat, tak si myslím, že jsem se vydal úplně, tak jsem prostě jako na to takzvaně doplatil. Jo? Ano, dopajdal jsem se do cíle, ale to není ten cíl. Jo? Není cíl dopajdat se do cíle. Cíl je doběhnout a jak říká oblibou Peťa Vobroušek, trénuj tu cílovou fotku. Jo? S těma rukama nahoře. Na to musíš mít ještě energii. A na to musíš mít energii, aby jsi zvedl ty ruce. No a zase zpátky se vracím prostě k tomu, běhy zlín, běhání pro radost. To je prostě, a pro mě je to fakt, a jeden kamarád mi to říkal, co jsem s ním běžel ten první maraton, pro mě je to životní styl, jo. Přizpůsobuju tomu svůj život, bohužel k tomu nutím někdy přizpůsobovat jakoby rodinu. Zvládají to? Jo, já jsem jako za to strašně vděčný. Baví je to, jo. Moje děti, naše děti jako se ženou sportují, jo. Dcera teďka studuje v Norsku na výšce nějaký outdoorový program, strávila 5 dnů prostě v horách, na běžkách, v záhradech, jo. Spala pod plachtou, vrátila se, byla nadšená, ale byla strašně unavená. Jo. A to jsou prostě, to jako podle mě, mít ten základ pro život, aktivní přístup k pohybu a ke sportu je nejvíc. Jo, a to je to, co nejvíc můžu dát těm dětem. Nevedu je k vrcholovému sportu, pokud sami nechtějí, ale vedu je k tomu, aby i byli aktivní, aby se hýbali. To ano. Ty máš ten závod za necelé 3 týdny? Ano. Teď jsi už skoro ve fázi i odpočinku, ne? Před závodem. Jasně, dneska půjdu 20 hodně rychle a pak jdu večer do sauny, ve středu tam dáme se Zbyňkem nějakou rychlost, ale už jako zvolňuji. Dneska jdeš fakt 20? Mám to v plánu. Jsi na tom líp než já. Mně se lidi ptají, jak já pořád trénuju. Já říkám, hele, pořád trénuju, ale samozřejmě taky se to snažím držet nějak pod kontrolou. Ale vím, že teďka jako v momentě, kdy jsi 3 týdny před tím závodem, tak tady už nic nedoženeš. Ne, tady už je to můžeš jenom zkazit. To už můžeš jenom zkazit, přesně tak. To je důležitá rada. Když máte před závodem, tak už odpočívejte. Znovu opakuju, vaše výkonnost se zlepší tím, že nic neděláte, že regenerujete. Takže ten poslední týden před tím závodem, to už budeš možná i tam, ne? Ano, odlétáme vlastně týden před závodem, v neděli 3. se to běží. Skrz nějakou aklimatizaci, aby si zvykla na ten posun. I taky trochu. Na druhou stranu mám zkušenost, že při cestě na východ mi to dělá menší problémy, ten jetlag. Mám stejnou zkušenost. Jo, hodně lidí to má obráceně, ale prostě už jsem byl párkrát v Hongkongu, v Filipínách, tam v té oblasti a nikdy mi to nedělalo problém, naopak. Když se vracím zpátky, je to pro mě horší. Mám to úplně stejně, no, že ten východ je to takové příjemnější než třeba na ten západ. Takže vnímám to stejně. Ale je potřeba se stejně před tím výkonem na to nějakým způsobem aklimatizovat. Jako, ano, jo, fakt se jako zodpovědně připravuju s cílem uběhnout to zážitkově, pobavit se tím,
zkusit splnit limit na bostonský maraton, který je v mé věkové kategorii, tak kolem času 3:14, 3:13. Neskromně si myslím, že na to mám a když zvládnu tu svoji hlavu přesvědčit, tak to prostě zvládnu uběhnout. Trénuju a natrénované bych na to měl mít. Teď už to tam jenom dotáhnout, poslat to tam, jak někteří souboví taky říkají, začnu naplno a potom ještě přidávám postupně, tak tohoto bych se asi nedržel. Nicméně za mě jsou to super myšlenky na závěr, protože člověk si tak nějak může osvojit to, jakým způsobem se dá třeba připravit, aspoň teda nějaký základní mustr, jak by to mohlo vypadat, ta příprava jeho, protože jak jsme se už předtím bavili, každý je individuální, což znamená, že každý má nějaké svoje fyzické, mentální i časové možnosti. Teď jsme se postupně dostali teda k tvému teďka maratonu v Tokiu, kde jsme si myslím, shrnuli základní věc, což je odpočinek, důležitý teďka v poslední fázi té přípravy a taky k tomu, že to jdeš pro radost, jdeš si to tam užít. Jo, určitě. A na závěr už jenom, protože máš tady brožuru vaší, Běhy Zlín, co by si vzkázal takhle divákům, nějakou tvoji myšlenku, kterou bys mohl předat dál všem začínajícím běžcům? Aha. A taky samozřejmě představit asi možná nějaké další závody, které se tady u nás na Zlínsku konají, což by bylo určitě fajn. Já žádnou myšlenku nemám, i když říkám, mám hrozně rád Adama Ondru, to, jakým způsobem on přistupuje k lezení a k životu. A mně se líbí, že je dobré snít a ještě lepší je si sny plnit. Vytrvat. To je za mě jako základ a když se jako někde uvidíme na závodech Běhy Zlín nebo na nějakých jiných akcích, které pořádáme, které organizuju, nebo se jen tak někde potkáme, tak já rád potkávám lidi a zase tady budu někoho parafrázovat, Jirku Prokopa, zakladatele Běhy Zlín, který je u toho už 40 let, tak on má hrozně rád život a má hrozně rád lidi. A to je podle mě nejvíc. Jo? Lidi v dnešní době hodně nadávají na to, že je nějaká doba. Ne, doba je furt stejná, ale lidi dělají tu dobu a je to vždycky o lidech. Přesně tak, s tím naprosto s tebou souhlasím. Kde bychom se teda mohli na dalším závodě potkat? Tak buď se se mnou potkáte na Rohálovské desítce na konci února. Ještě než odletíš. Ještě než odletím. Je to takový krásný test před tím maratonem. Pak budu teda na maratonu v Tokiu. A další závod, já vlastně ani zatím další závod naplánovaný nemám. Uvažuji o tom, že bych si letos s Odmlkou odběhl pražský maraton ještě, kde bych si věřil, že bych mohl splnit ten limit do toho Bostonu, když se to nepovede v Tokiu, protože je to 2 měsíce poté, takže ještě dostatek jakoby času ještě na dokončení té přípravy. No a pak hrozně rád bych co nejvíc lidí potkal na festivalem půlmaratonu ve Zlíně, protože je to pro mě opravdu srdcová záležitost, závod, který jsme založili, který jsme vymysleli. Hlásit se můžou, předpokládám, lidi pořád Jasně. Až do závodu. Až skoro do závodu. Takže to je výzva pro všechny Zlíňáky. Pokud si chcete zaběhnout festivalový půlmaraton, máte na to dostatek času na trénink, dostatek času se na to přihlásit, takže celý Zlín může jít běhat. Pojďme, rozběháme celý Zlín. Rozběháme celý Zlín, přesně tak. To je skvělá myšlenka na závěr a Bobe, já ti moc krát děkuju, že jsi na mě našel čas a přeji ti, ať se tvůj závod vydaří, jak nejlépe může. Užij si to tam a ještě jednou děkuju. Díky, zůstaňme zdraví. Tak, to je přesně to, co je potřeba. Dnes jsme si povídali s Bobem o běhu, o Běhy Zlín, o té kultuře, která tady je nastavená ve Zlíně a já se budu těšit zase na příště. Mějte se krásně. Čau. Ahoj. Děkuji, že jste sledovali až sem. Pokud se vám podcast líbí, budu rád za každý like a nebo odběr. Více informací naleznete na lukasjasenský.com nebo na Instagramu lukas.jasenský. Mějte se krásně.